Sdělím vám několik doporučení, která se týkají toho, co můžeme udělat pro sebe a pro lidi kolem nás v době probíhající karantény. Naše doporučení vycházejí z mnohaletých zkušeností ze zahraničních operací, kdy vojáci, pokud neplní operační úkol, jsou v izolaci na základně, kde mají omezené možnosti trávení volného času. Co tedy můžeme udělat pro sebe v době probíhající karantény? Velmi důležité je naplánovat si denní režim. Rozdělit si den na část, kdy se budeme věnovat pracovním aktivitám, ať už práci na home officeu, úklidu, třídění věcí, případně seberozvojovým aktivitám. Druhou část dne by měla tvořit část odpočinková, kdy budeme dělat věci, které nás baví. Budeme sledovat seriály, dívat se na filmy, číst knížky, případně sportovat. Důležité je také udržovat kontakt s našimi blízkými. A to nejen s těmi, se kterými se vídáme každý den, ale i s těmi, které jsme třeba dlouho neviděli. Můžeme jim zavolat, zeptat se jich, jak se mají, jestli od nás něco nepotřebují. Čeho bychom se naopak měli vyvarovat v době karantény? Měli bychom se vyvarovat sociální izolaci, toho, že přerušíme veškerý kontakt s naším okolím. Měli bychom se také vyvarovat rozvolněnému dennímu režimu, který může vést následně k pocitům nudy, nesmyslnosti, případně frustraci. Nedoporučujeme ale ani nadměrné sledování zpráv a následné vytváření katastrofických scénářů a v neposlední řadě určitě není dobré nadměrné užívání alkoholu, případně jiných návykových látek. Co můžeme v době karantény udělat pro druhé? Můžeme jim nabídnout podporu, vyslechnout jejich potřeby, pocity. Velmi důležité je nebagatelizovat to, co nám řeknou. Protože každý tu situaci prožíváme jinak a po svém. To, co pro jednoho je stresující, to druhý může zvládat úplně v pohodě a naopak. V tomto období je velmi důležité spolu komunikovat, a to nejenom mezi dospělými, ale mluvte i se svými dětmi, které potřebují vysvětlit to, co se v tuto chvíli děje a potřebují tuto situaci pochopit.